Reportáž z finálních dní československého jara 1968 zahajujeme záběry prvního tajemníka KSČ Alexandra Dubčeka v přestávce dubnového zasedání ústředního výboru ve španělském sále Pražského hradu. Na chodbách jsme se sešli s dalšími delegáty. Bývalý a nynější ministr zahraničních věcí, bývalý ministr vnitra Kudrna, bývalý tajemník krajského výboru KSČ Němec, Bohuslav Laštovička, odstupující předseda Národního shromáždění, dřívější tajemník Koucký, už dávno známý soudruh Štol, nový člen předsednictva Švestka, předseda Národního shromáždění Smrkovský, nový předseda Slovenské národní rady Barbírek, členové sekretariátu Slavík a Mlynář. Ústřední výbor komunistické strany Československa zasedal 6 dnů, což je v dějinách nevídaně dlouhá doba. S referáty vystoupilo 114 diskutujících. Vyjadřovali se k problémům z té i oné strany. Januárové plénum ústředního výboru komunistické strany Československa nám uložilo vypracovat akční program k zabezpečení úloh vyplývajících zo záverů tohoto pléna. Byl schválen nový akční program. Došlo k nutným závažným změnám v předsednictvu ústředního výboru. Z předsednictva odešli soudruzi Lenard, Laštovička, Hendrich, Šimůnek, Novotný i Josef Borůvka. Do předsednictva byli zvoleni noví soudruzi Kriegel, Špaček, Indra, Smrkovský, Bilak a Černík, který se stal i novým předsedou vlády. Po zasedání jsme se zeptali nového náměstka předsedy vlády, profesora Otyšika, bude-li mít ve své nové funkci dost možností provést podstatné změny. V této funkci bych měl mít možnost připravit určité návrhy na nutné institucionální změny, jak v centru hospodářského řízení, tak v oblasti podnikové sféry. Vypracovat jasnější koncepce hospodářské politiky našeho státu a vůbec nové způsoby ekonomického řízení našich podniků. Budu ovšem jen jeden z členů vlády a doufám, že mé návrhy budou přijímány. V tomto případě se domnívám, že budu moci svou prací přispět ve větší míře než dosud k realizaci oněch myšlenek, za něž jsem již dlouhá léta v oblasti teorie bojoval. Osmého března byl náš kameraman na zasedání ústředního výboru Národní fronty. Novým předsedou ústředního výboru Národní fronty byl zvolen doktor František Kriegel. Měli by se tu napříště střetávat a sjednocovat názory, aby Národní fronta mohla hrát v našem životě daleko větší roli. Jednalo se tu také o kandidátce nové vlády. Předseda vlády, který bude sídlit v této budově, byl už znám. S ním tu bude ještě 5 místopředsedů vlády. Diskutovalo se dále o tom, kdo bude řídit například Ministerstvo kultury a informací. Velmi důležité je ministerstvo zahraničního obchodu, které bude mít v budoucnu náročnou práci. Tolik diskutované ministerstvo vnitra právě v souvislosti se strahovskými událostmi. Neméně diskutované ministerstvo národní obrany, kde také sídlil Jetelový generál Šejna. Ministerstvo zahraničních věcí, které očekává skutečného odborníka.
Na Pražském hradě jmenoval 9. dubna prezident republiky Ludvík Svoboda 29 členů vlády. Její předseda Oldřich Černík. Místopředsedové Petr Colotka, František Hamous, Gustav Husák, Ota Šik, Lubomír Štrougal, ministr kultury a informací Miroslav Galuška, ministr zahraničního obchodu Václav Valeš, ministr vnitra Josef Pavel, ministr národní obrany Martin Dzůr, ministr zahraničních věcí Jiří Hájek, ministr zemědělství a výživy Josef Borůvka, ministr zdravotnictví Vladislav Vlček, ministr spravedlnosti Bohuslav Kučera, ministr školství Vladimír Kadlec, ministr stavebnictví Josef Trokan. Oni a všichni další členové vlády nebudou mít v příštím období právě lehkou práci. Na 6 000 komunistů pražských průmyslových závodů, škol, vědeckých a uměleckých institucí se sešlo v Pražském sjezdovém paláci. O posledním zasedání ústředního výboru referoval první tajemník Alexandr Dubček. Půjdeme tak rychle kupředu, jak dobře bude pracovat každý na svém místě, jak vláda bude řídit, jak podniky budou podnikat, jak bude každý hospodařit, řekl mimo jiné předseda vlády Oldřich Černík. Tajemník pro ideologické otázky Čestmír Císař potom zodpověděl řadu dotazů. Ještě několik slov z řeči Alexandra Dubčeka. Naša socialistická demokracia nemůže že žít len z toho, že se svobodně prejavují různé názory a že se může kritizovat. Musíme mít predovšetkým premyslený a dobře fungující systém institucí, orgánov a organizací, které budou ponovom a efektivně pracovat, pričom tyto orgány musí být stále pod demokratickou kontrolou občanů. Ozaj zjednotit úsilí našich národů a všech okolo platformy akčního programu. Myslím si, že akční program dává dostatečnou platformu každému, kdo to poctivo a statočně myslí i s demokraciou, ale socialistickou, kdo to myslí poctivo a statočně s Československou republikou, ale socialistickou republikou, že se může k tomuto připojit každý, kdo chce.